Dobrý den, mé jméno je Libor Rychlík a dnes bych vám rád nabídl ke koupi naprostou pecku. 185 metrů čtverečních podlahové plochy rodinného domu v Uherském Hradišti, městské části Vesky. Vstup z tohoto prostorného obyvacího pokoje s kuchyní na zahradu s terasou z přírodního kamene přes 3-metrový hájs portál, to je naprosto skvělá věc, kterou chce snad každý. Co určitě musím zmínit, jsou materiály, které byly na stavbu použity. Hrubá stavba z cihel plněných minerální vatou, hliníkové okna, vestavěný krep, teplovodní podlahové topení, kuchyně vyrobena na míru, včetně všech spotřebičů a kávovarů, jednotky klimatizace na každém podlaží, moderní osvětlení, masivní dubové dveře, moderně a hlavně vkusně zařízené koupelny. Samozřejmostí jsou zařizovací předměty v té nejvyšší kvalitě od firmy NEF. Sklep s podlahovým topením a přípravou na saunu, WC a sprchu. V přízemí máme vstupní chodbu, prostorný obyvací pokoj se vstupem na zahradu a technickou místnost s toaletou. V prvním nadzemním podlaží jsou 3 samostatné pokoje. A koupelna s vanou a sprchovým koutem. Ve druhém nadzemním podlaží jsou 2 samostatné pokoje. Slunná ložnice se vstupem na terasu. Tento ranní výhled a západ slunce vás nikdy neomrzí. A opět nádherná koupelna s toaletou. Dům vám bude předaný kompletně, ale opravdu kompletně zařízený. A pokud budete mít zájem, dokoupíme vám i příbory a nádobí do kuchyně a bude to kompletní. Před domem je zakopaná retenční nádrž na dešťovou vodu a nabíječka na elektromobil. Nikdy jsem neviděl tak dokonalou stavbu v precizním provedení. Tak pokud vás má nabídka zaujala, pište, volejte a já se na vás budu těšit. Mějte pěkný den.